Tak přátelé, vás tady zdravím z letiště v takovém dost neobvyklém čase ve 4 ráno. No a dneska vyrážíme 10 000 kilometrů daleko a po 4 letech se vrátíme zpátky do Jižní Ameriky. A jsme na místě. Za mnou můžete vidět Quito, hlavní město Ekvádoru. No a musím se přiznat, že tady se mi aktuálně nedejchá moc dobře, protože se nacházíme ve výšce 4100 metrů nad mořem. A už jsou to 4 roky, co jsme byli naposledy v takovýhle výšce. To jsme tehdy vystoupali do skoro 6000 metrů. Ale i tak je těchto 4000 metrů fajn. Trochu vyšší než naše Sněžka. Takže si to tady užijeme, no a snad mi nedojde dech. Teď právě jsem na hodně zajímavém místě, protože se nacházím ve středu světa, španělsky Minde del Mundo. A když se podíváte pode mě, tak jedna noha se nachází na severní polokouli a druhá se nachází na jižní polokouli. Odsud třeba se dá vidět zároveň hvězdy na severní polokouli a zároveň na jižní polokouli, což není možný nikde jinde na světě. A my teď překročíme tím pádem do severní polokoule a pokračujeme dále do města Otavalo. Otavalo je městečko na severu Ekvádoru, který je unikátní tím, že jako jedno z posledních mála míst celé Jižní Ameriky si zachovalo tradiční způsob života. Místní jsou hrdí na svoji kulturu a taky tu mají největší tradiční market v celé Latinské Americe. No a ten bývá zpravidla největší v sobotu, což jsme sice tehdy vůbec nevěděli, ale totální náhodou jsme sem zrovna v sobotu přijeli a tak jsme mohli rovnou vyrazit prozkoumat tenhle obrovský market. Tak jo, právě se tady jdeme společně podívat na takovej úplně neuvěřitelný panoramatický výhled ve 4100 metrů nad mořem. Je to tady fakt naprosto neuvěřitelný a za tu 100 kilometrovou cestu to fakt stálo. Tady za mnou můžete vidět ty neskutečné hory a sopky. Pak tam dole je laguna obrovská. No a až na to, že se tady dejchá strašně blbě, tak je to tady fakt nádherný. Právě se tady prodíráme skoro až jakousi džunglí v takovém vodopádu prostřed ničeho. Uvidíme, jak to bude vypadat. Amazonská džungle, někdy nazývaná plícemi naší planety, pokrývá přes 5,5 milionu kilometrů čtverečních, což je víc než půlka celé Evropy. Kvůli tomu je velká část stále neprozkoumaná. A tak nikdo pořádně vlastně neví, co se tady všechno ukrývá. Mezi známé věci tu patří nejrůznější druhy hmyzu, ptáků, opic, ale také méně příjemných věcí jako hadů, pavouků, krokodýlů a dalších potvor. Ze všech nejnebezpečnějších jsou tu pro člověka ale komáři, který přenášejí takový mňamky jako žlutou zimnici nebo malárii. Dostat se sem trvá neskutečně dlouho. Po 3hodinové cestě jsme museli jet další 3 hodiny lodí po malý řece, než jsme se dostali do hlubin džungle.
Pokud se zde cokoliv stane, tak tu není žádná pomoc, žádná nemocnice, nic. Je to čistě na nás. Vyrážíme. Jak můžete vidět, tak jsem právě uprostřed amazonské džungle. Vlastně hlouběji se do tohohle deštního pralesa snad ani nedá dostat. Tady všude kolem jsou nějaký neuvěřitelný rostliny, stromy vysoký a tak. Jak vidíte, mám tady opět svoji milovanou síťku, která se tady v tomhle prostředí děsně hodí, protože tady lítá spousta všelijakých potvor. No a tak tady takhle jdeme skrze tuhle džungli a pokud bychom se ztratili, tak asi tady na nějakou dobu zůstaneme, budeme hledat proud řeky a pak někde třeba za 5 let se všema pijavicema a nějakýma larvama dorazíme do civilizace. Takže jdeme tady trochu se projít srdcem deštního pralesa a snad se nestratíme. Jsme tady uprostřed hluboký amazonský džungle, tady na lodi a za mnou můžete vidět poslední stopy západu slunce a tenhle západ byl fakt úplně neuvěřitelný a nevím, jestli to můžete slyšet, ale tady všude kolem jsou úplně neuvěřitelné zvuky džungle, všechny ty hmyzy, zvířata, opice a tak dále. Tady houkají a tak. Takže ještě chvíli tady pobudeme na místě, než slunce úplně zapadne. No ale s tím, že tady už přichází noc, tak nastává zároveň taková lehce nepříjemná věc a to, že postupně začínají lítat komáři. A tohle nejsou ledajaký komáři, ale jak už jsem říkal, tak tyhle komáři velice rádi přenášejí malárii a žlutou zimnici, takže doufám, že ten litr toho repelentu, který jsem si už asi na sebe nastříkal dneska, takže aspoň pomůže a že je naopak nebude ještě víc přitahovat. A do džungle jsme se vydali ještě jednou, ale teďka už po tom, co se setmělo a těch zvuků, co ta džungle vydává, je teď ještě 100krát víc. A fakt je to, jako musím se přiznat, trochu nepříjemný pocit, jako jít a nevidět skoro na krok přece, kam vlastně člověk šlape, jenom maličkej kužel baterky.
osvětluje pár metrů před náma a to je všechno. Takže je to úplně zase jiná atmosféra být tady vnitru amazonského pralesa. Úplně sami, jenom tady s těma všema šílenýma zvířatama. Koukáme na nejjedovatějšího pavouka na světě, takzvaný banánový pavouk. Boom! Jak vidíte, tak se nám radikálně změnilo klima. Ze 30 stupňů máme teď 0 stupňů. Sněží a nacházíme se právě ve výšce 5000 metrů nad mořem. A jako jestli v těch 4000 metrů, jak jsme byli předtím, se dýchalo blbě, tak tady už se skoro nedýchá. A kdyby nebyla ta mlha, co je za mnou, tak můžete tady vidět horu, nebo respektive vulkán Chimborazo, což je jednak největší hora v celém Ekvádoru, má asi 6300 metrů a na tomhle vulkánu ještě něco speciálního a to, že je to vlastně vůbec nejvyšší hora na světě. Teď si vlastně říkáte, že ale blbost, však ten Mount Everest. No to sice jo, ale to se počítá od úrovně od hladiny moře. Ale pokud počítáme výšku od středu země, tak v tom případě je tahle hora nejvyšší a vlastně když stojíte na vrcholu, tak jste úplně nejblíž vesmíru, jak to ze země vlastně jde. No, takže tam nahoru bohužel dneska nevylezeme, to si necháme někdy na příště, ale i těchto 5000 metrů je už docela zábřeh. Tak sice už jsme spali v milionech různých hotelů, ale poprvé v životě máme pokoj, kde si musíme sami přikládat do ohně, abychom tady neměli 0 stupňů. Takže paráda. Pak jsme vyrazili k nějakému prej úžasnému vodopádu, ale vůbec jsme nevěděli, jak to tam bude vypadat. A čekalo nás tam tohle. Je to neuvěřitelný, ale je to tady. Poslední den v Ekvádoru. Zažili jsme tu fakt neskutečné věci. No ale už je na čase vrátit se zpátky domů. Ta cesta ale bude mít menší třešničku na dortu, protože máme 2denní mezipřistání v Bogotě. Přátelé, vítejte v Bogotě v Kolumbii. V zemi, která má do dneška pověst, jako, že je to tady strašně nebezpečný, že vás tady okradou, unesou, zabijou. A jako něco na té nebezpečnosti asi bude, když tady na každém rohu jsou miliony policajtů. Ale v minulosti to asi muselo být ještě horší, když tady byl Pablo Escobar a spol. Teď se to tady trochu znormalizovalo, ale i tak tohle chození tady v těchto uličkách Bogoty má takovou lehce zvláštní atmosféru. Běžný provoz v Bogotě. Soy el fuego que
Teďka máme celou Bogotu pod sebou, protože jsme na hoře Monserrate, což je vlastně takový místo 3500 metrů nad mořem a odsud můžeme vidět, jak všechny ty mrakodrapy Bogoty, tak i pak trošku dál předměstí. No a vlastně tímhle dospělo celé tohle naše putování po Ekvádoru a teďka kousek po Kolumbii ke svému závěru. A nám nezbývá se za nějakou dobu akorát dostat zpátky domů, což bude taková náročná více jak 24hodinová cesta. No ale doufám, že se vám tohle putování tady po těchto exotických jihoamerických státech líbilo a snad se zase někdy brzo uvidíme. Takže, jak se v Bogotě říká, adios.